až po ten háček, ano? Ano? Začátek října je na Domě dětí a mládeže Sluníčko spojovaný tradičně s kroužky. Děti, žáci i dospělí také mohou navštěvovat po celý školní rok celou řadu zájmových útvarů, jako například bojová umění, street dance či třeba náš televizní kroužek. Spadají do takzvané pravidelné činnosti a kroužky se odehrávají na Domě dětí hlavně odpoledne, pondělí až pátek. Kroužky, které jsou taneční, které jsou sportovní, které jsou i technické, protože technické kroužky hodně podporujeme. A máme kroužky, které jsou také hudební, které jsou taneční. A ty kroužky máme pro děti, které jsou školní, to znamená žáci, jak i předškolní, takže děti. A potom se třeba potkáváme i na různých akcích, ale to už je zase jiná stránka. No a ještě jednu důležitou věc. Ty kroužky, protože jich je zhruba stovka, tak někdo vede. A jsou to externí pracovníci a interní pracovníci Domu dětí. A co je hodně důležité, tak jsou kvalifikovaní, mají vzdělání, které potřebují k tomu, aby mohli ty kroužky vést, aby mohli pracovat s dětmi. No, vymýšlí si je sami děti. Sami děti si je vymýšlí, sami rodiče, a my podle toho požadavku a podle jejich přání tu nabídku vytvoříme a pak ji zveřejňujeme, a zveřejňujeme ji vždycky na začátku školního roku, a to je září. Ale vytvořená už je na konci minulého školního roku, protože už ji dáváme do tisku. Takže máme každé úterý od 16:30 do 18:00, je to super, hrajeme deskové hry, sejdeme se tu, vytáhneme nějakou, kterou jsme se domluvili předchozí týden. Momentálně, jak už Denis říkal, hrajeme Risk, to je strategická hra o dobývání světa. Děti jsou skvělé, občas mám problémy jako s tou kázní, protože jsou trochu zdivočelí zvenku, ale je to v pořádku, zvládáme to. Těšíme se na vás, určitě vás rádi uvítáme a je tady vždycky volné místo pro někoho dalšího. Již tradičně se jednou z říjnových neděl u moravní lávky v Otrokovicích uspávali broučci. Dům dětí a mládeže Sluníčko nachystal pro děti i rodiče stezkupnou úkolu, jako vystřižený z knihy Broučci od pana Karafiáta.
se ti to tady líbí, tady to, dnešní to uspávání Broučku? Moc. Tak jo, děkuju. Panové, já bych vás tady uvítal na ukončení RC Rally Zedar 2015, která je spojená s touto volnou, částí závodu, která bude mít dvě části, a to jedna část bude teďka za den a druhá část bude až se setmí, to znamená počítám plus minus kolem 5. hodiny. V polovině října se na dopravním hřišti v Otrokovicích konaly závody RC modelů aut. Majitelé RC modelů, ať amatéři či profesionálové, si mohli zajezdit na připravené trati. Lidí. Jinak na závodech máme disciplíny, takže jedou vlastně junioři zvlášť a ještě máme vlastně dvoukolky, to znamená autička s předním náhonem, a to vám potom tady ten strejda řekne, co budete chtít, protože on má autičko, které má jenom přední náhon. Jo, já ti to pak, když rozděláme to. Pauza. Připravoval jsi své auto na tyto závody? Ano, asi tak 2 hodiny celkově, když to tak vezmu. A velké kongratulace. Takový nedávej tu čokoládu, jo, prosím tě. No a Vikoš, asi už tady všichni víte, kdo teda asi vyhrál, že? Kuba, pojď. Kuba Rilová! Takže já ti gratuluju k tomu tvému úspěchu. Teďka zase budu hledat ten správný, víš, nebudu ti dávat veterány, na to máš ještě čas. Hele, junior, tak tady máš od nás takový pohádeček. No, asi příští rok všichni. Dostaneš tady ještě výběr z těchto 3 kousků. Je tvůj. Tak jo, já ti teda moc gratuluju. A ještě dostaneš ampus, jahoda.